Pokud neschováš tu bouchačku, tak si moc nepokecáš. Cože to? Jasně, naschle. Takže odcházíš. Konečně. Hele, odlož ten kvér. Co pro tebe můžu udělat, Stalkere? Potřebuješ si pokecat? Poslouchám! Vítej, žoldáku. Co tady chceš? Nepotkal jsem moc lidí, kteří by byli ochotni jít tam dolů. Máš tušení, proti čemu tam budeš stát? Nemělo by to být moc nebezpečný. Jakmile jsme se rozhodli zablokovat ten jednosměrný tunel, tak se situace fakt změnila. Řekl bych, že jsme to přehnali s trhavinama. Výbuch strhnul některý zdi a otevřel cesty do nových jeskyní. Vyrazila z nich banda muťáků, dřív než by stačil říct do prdele. Spousta našich se na povrch nedostala. Přikázal jsem zavařit všechny východy. To pomohlo, ale jen na chvilku. Mutanti se začali prokopávat a útočit na nás z podzemí. Sotva jsme jim stačili zablokovat jednu díru, už měli vykopanou další.
Vypadalo to, jako by je něco hnalo, jako by nás chtěli dorazit za každou cenu. Pomůžu ti dostat se do podzemí, ale chci za to od tebe laskavost. Fajn, podle mapy podzemí je tam pumpa, která odsává podzemní vodu. Pokud pumpu vypneš a otevřeš ventil nádrže, voda zatopí jeskyně a muťáci by se měli utopit. Seržante Čersové, posílám k vám žoldáka. Půjde do podzemí. Postarejte se, aby se dostal až k díře. Generále, on se fakt někdo upsal na cestu dolů. Správně, postarejte se, aby měl dost munice. Ano, pane. Dej na sebe pozor. Ani chvilka klidu. Už jdu, sakra. Schovej tu zbraň. Co? Jasně, naschle. Boj skončil!